Českotřebovská tělocvična v Nádražní ulici hostila další zápasy druhé volejbalové ligy mužů. Los 29. a 30. kola proti sobě svedl TJ Sokol Česká Třebová 2 a VK Dvůr Králové nad Labem, čili dva týmy z druhé poloviny tabulky. V úvodním setu jasně dominovali domácí hráči v modrém, kteří zvítězili jednoznačně 25-14. Jsme v podstatě ten první set si odehráli velice kvalitně, nekazili jsme, ale hlavně měli jsme pod kontrolou celou tu hru, dobře jsme útočili, přihrávali, takže soupeř neměl moc šancí. Potřebovali jsme se nejdřív zvyknout na halu, ta cesta taky byla jakž tak v klidu, ale měli jsme ještě nohy na pedálu a první se byl jen tak na zorientování a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Ve druhém setu se výkon hostujícího celku zlepšil. I tak se ale českotřebovští mohli radovat ze zisku sady. Tentokrát s výsledkem 25-21. Přišli někde za stavu 8-4 nebo tak nějaký dvě zbyteční naše chyby, kdy jsme dali out, který jsme dát nemuseli. Jeden takový trošku složitější výrok rozhodčího, který byl obráceně. No a najednou to družstvo znervóznilo. Dělali jsme samozřejmě chyby jak v útoku, tak na bloku a soupeř měl fakt silný útok, ale už jsme se trošku chytli a bylo to lepší. Třetí sada, která se ukázala být závěrečnou, se hostům povedla asi nejvíce. Králové dvorští dlouho se svým soupeřem drželi krok. Nakonec ale domácí dokázali zvítězit 25-23. Ten Dvůr se dostal do hry, začal dobře podávat, trošku nám odešel příjem, nicméně drželi nás Smečaři, si myslím, který víceméně to, co usmečovat měli, tak usmečovali. Třetí se ten byl už, si myslím, hodně vyrovnaný, to bylo už hodně v pohodě a snad to dopadne na druhém zápasu. Přání volejbalistů ze Dvora Králové nad Labem se ale nevyplnilo, opět prohráli 3-0 na sety.